Ty hezky žensky šli pryč, kam šli? Laskavě tady nedělej ostudu, podívené, a uklidni se. Ale ani ti pánové nejsou k zahození. Milostivý kníže, co nejsrdečněji tě vítáme v Dobrušce. Děkuji ti, vážený pane starosto. Ani nevíš, jaká to úleva býti konečně na místě. Celou cestu jsme se trmáceli pěšky. Království za koně. Nerad to říkám, svatý Václave, ale žádné království nemáš. Jsi jenom kníže. Kdo je tenhle drzý chlap? To je kronikář našeho města a spisovatel. Aha, no dobře. Tak mi tedy povězte, jak se vám tu žije. Hlavně tedy lidu městskému, jak se tady žije. Zdali páni radní starostlivě o město pečují a zdali obchodníci poctivou míru dávají. No, děláme, co je v našich silách, abychom se tu všichni společně měli co nejlépe. A jestli pak je ve městě bezpečno? Požáry tu nehrozí? No popravdě řečeno, město lehlo popelem hned dvakrát, ovšem v předminulém století, roku 1806 a o 60 let později, hned když otáhli Prušáci. Ale největší katastrofa mohla nastat před několika lety. To dokonce dvakrát po sobě zahořel zdejší pivovar. Velevážený kníže, dovolte mi, jménem dobrušských hasičů vám slibujeme, že již nikdy takovouto zkázu v městu nedovolíme. To rád slyší. No a když už se bavíme o tom hašení, jak pak u vás hasíte žízeň? Zdali tady dobré pivo vaříte? No bodejť, tomu věnujeme mimořádnou pozornost. Když se milostivý kníže ráčí zahledět tímto směrem, tak spatří na své ctěné oči pivovarský šenk, kde svlaží svoje hrdlo tím nejlepším ležákem, jaký kdy ochutnal. No tak proč ještě ztrácím čas tady s vámi? Jdeme na žejdlík, nebo na dva. Nerad ruším tyhle bohulibé záměry, ale nebylo by přece jenom lepší, kdyby milostivý kníže dodržel tradice a nejprve přečetl zdravici a potom oficiálně zahájil slavnosti? Ten chlap je opravdu drzej, že to dál nejde. No dobře, kde mám to lejstro? Přeji Dobrušce, ať vzkvétá, ať se její sláva dotýká hvězd, a kdyby ne, tak hlavně, ať se tu společně máme co nejlépe, ať je Dobruška opravdu dobrým místem pro život, pro nás, ale i pro naše děti a děti našich dětí. A tímto přáním prohlašuji letošní svatováclavské slavnosti za oficiálně zahájené. Buďte veselé mysli a dobře se bavte. Hele. Utek.